Tak o co jde? Víš, chtěl jsem, aby sis mě vzala a byla mou ženou až do konce života. Ty jsi nechtěla. To ne. Vidíš, chtěli jsme být přátelé. A nic. Chtěli jsme být sourozenci. Ne. Ne. A tak mě napadlo, že jsem tě nepožádal, abys byla moje holka. Mili, chtěla bys to? No, to se mi líbí. Jo? Mili. No? Chceš se mnou chodit? Uvážím to. Přemýšlej, jak dlouho chceš. Děkuji. Já počkám. Chce se mnou. Chce, abych s ním chodila. Počkám. Chce, abych s ním chodila. Chce, abych s ním chodila. Chce, abych s ním chodila. Mili? Hm? Už to víš? Ne. Už jo? Ne. Už jo? Ne. Teď už jo. Ne, to nepřipadá v úvahu. Ale Bernardo, vy asi zapomínáte, že vám můžu otrávit jídlo. Co, mě? Jo, a já zase můžu všem říct, že nosíte spodní prádlo, na kterém jsou obrázky želviček ninja. Vážně? Ne, to nevím. Ne, ne, to mi dal synovec. Mm. Jaký pak synovec? Vaše jediná příbuzná je Milagros. Dobře, tak mám rád želvičky ninja, no a co? Tak to bych do vás neřekla. Mám je rád, protože jsou hodné. Tak poslyšte, Bernardo, buď na to přistoupíte, nebo budou všichni vědět, že nosíte slipy s těma malejma želvičkama, že sokor. Chceš to všem říct? Jasně, vy mi to nevěříte. Vydíráte mě. Kdo? Ty ho vidíš? Ne, ne, dámy, ano? ne, prosím vás, slyšíte? Ne, ne, ale to jo, mi neuděláte. Jo, jak říkal to slovo? Vydíráme, Sokoro. Správně, vydíráme vás. Tak jste pro? Tak co? Ne, prosím vás, souhlasím, protože jsem k tomu donucen, ale tohle už nikdy neskoušejte, ano, nebo uvidíte. Jasně. Prosím vás, Bernardo. Bernardo? No ano. Pozdravujte Donatella. Nechte mě. No to se mi zdá, Bernardo a želvy ninja. No tohle je sen. Taky jsem zírala. Ne, představte si, jak pochoduje ve slipech se želvičkama. Raz, dva. Tak jdeme na to. Jasně. A dobře. Kde to chcete udělat? Co, třeba při svačině? Jo, myslíte? A jo, to bude ono. Hoplás. V jednom ale mají pravdu. Nikdy jsme je nepřekvapili. A do dneška? To jo. Budou koukat. Tak, jdeme na to? Jo, jdem. Jo. Prosím, Boubelko. Moc ti děkuju. A kde budu spát? Nechci tu překážet. Jaký překážet? Budeš spát v posteli, co zbyla po Glorii. Co tě bolí? Ne, nic. Cítím se vina. Proč vina? Stalo se něco? Ne, že jsem teď tady. Rozhodni se, stěhuješ se? Tak ano, stěhuju. Dobře. Ahoj, Mili. Zdravím vás, sestru. Ne, žádná sestra. Teď co? Má krizi víry. Pochybuje. Je to Boubelka. Aha. A ne, vyloučeno. Ještě pořád jsem přece jeptiška. Takže sestra Boubelka, vlastně Katarína. Mám v tom zmatek. Mili jídlo už čeká. Dobře. Asi má hlad. No. Zase začínáš, Pablo. Jistě zase. Nepřestanu, dokud nepochopíš, že je to pryč a že Mili je minulost. Byla to chyba. A proč ti mám věřit? Proč mám být vždycky ten naivka, který každému uvěří? Tak nevěř, ale dej mi možnost, abych ti dokázal, že už je to pryč. Hm? Dávno to skončilo. Tak mluv. Nechceš jít společně třeba na večeři? Cože? Jo? Zajdeme na večeři a všechno si spolu vyjasníme. Co? Já určím kam. Jo, vyber si. Pablo. Ty mě zveš? Mhm. Vyber kam, když platíš. Platí. Necuká. Vážně myslíš, že je to nutné?
Ale to je přece jasný, vy musíte vypadat co nejlíp, Bernardo. Tak tady máš pozvánku. Jasný. A děkuju. Socorro. Svatý Bernardo. Glorie, to není. Ne, ukažte. Taky to svatý, pánku máš. Svatý Bernardo. Pane Bernardo, nejsem svatý, tak mi už Bernardo neříkej, ano. To je vtip, vypadám snad, že šerno. Vypadáte jako na pohřbu. Na co mě, co je? Pozor, ať nepřijdeš o práci. Co pak, jsem řekl něco zvýho? No, to si řekl. No, ne. Nebuďte cimprlína. Já si taky myslím, že je to for, jo. Jasně. Madame Angelika takhle nežertuje. A hled si své práce, máš nedostatky, ano? A vy byste měl brát kalcium, vaše nechty mají taky nedostatky. A dárek, o co jde, hm? A to je pozvánka od babičky. A babička je suprová ženská, že jo? No, měla bys víc vážit slova, milý. Už jsem podnikl kroky v té věci, co si by poradila, miláčku. Co máš na mysli? Přistřihnout matce křídla a odříznout jí od účtu. To je dobře. Také jsem ti radila, ať ji dáš někam do léčebny, vzpomínáš? Nesmíme spěchat. Teď musíme hezky krůček po krůčku. Hm? Hlavně se moc neloudej. Už ji nemůžu snést. Ale miláčku, ty máš pořád námitky. Federico? Co? Tomáš. Co je to? Ty pozemky, co ti chtěl González prodat, nestojí za nic. Celá ta oblast je zničená. A Pablo, to je analýza, přečti si to. Jenčti. No. Můžeš nás tu nechat, ano? Jo. Chcete kávu? Ne, děkuji ti. No tak ne, dobře. Běž. Už jdu. Už víš, kam spolu půjdete? Jo, do mé oblíbené restaurace. A, tak výborně. Jak se jmenuje ten muž, co obvinili z daňových úniků? Ten muž z Jatek? Já ten. Zamudio, Rogelio Zamudio. Výborně, myslím, že dnes večer bude mít návštěvu. Musíš ho představit Ivovi. Já ho neznám. Nevadí, to zařídím já. Vím, jak se k Zamudiovi dostat. Stačí, když se s Ivem podá ruku. To mi stačí. To je všechno? To je všechno. Pak v tom bude lítat. Věř mi, Ivo dá pokoj.